Netradiční postavičky tihle mimoni, co říkáte? A stejně netradiční jsou také Vánoce na Kypru. Ty se tam slaví až 25. prosince. Ráno jdou všichni společně do kostela. Pak následuje sváteční oběd. Na sváteční tabuli nesmí chybět tradiční anglická pizza a typický řecký salát. Z domu do domu chodí skupiny mladých lidí. Zpívají koledy a nosí loďku, která symbolizuje dominantní postavení starověkých Řeků na moři. To ve Francii se zase Vánoce nazývají Noa. Rodiny slaví štědrý večer společně, děti položí pod stromek boty nebo na krk zavěsí punčovu, do kterých jsou jim naděleny dárky. Ty rozdává otec Vánoc, který je francouzskou obdobou Santa Clause. Večeře trvá téměř 4 hodiny a slavnostní menu má několik chodů. Obsahuje i plody moře a tradiční dezert, kterým je čokoládová roláda. Vánocům ve Finsku zase neodmyslitelně patří druhá zima, hodně sněhu a nekonečný let. Štědrý večer začínají Finové tradiční saunou a po osvěžení rodina zasedne ke slavnostnímu stolu. Vánoční večeře se připravuje 24. prosince a na stole nesmí chybět čunka a salát z hřepy. Oblíbené jsou také pokrmy z ryb. Vánoční dárky rozdávají skřítci, kteří spolupracují se Santa Clausem. A my tady teď takové vánoční skřítky taky máme. Ti pomáhají otci Vánoc a Santa Clausovi nadělovat dárky. Tak potichu, ať je nevyplašíme.